Čau všichni, vítám vás u dalšího dílu Bez zástěny, kde si já a Zdenda povídáme o všem, co je D&D, Forgotten Realms a tak dále a tak dále. Čau, viď. Vítejte, dámy a pánové. Dneska se vrhneme do metatéma a to znamená, že se budeme spíš jako debatovat, nebude to úplně lorový video, jako jsme zvyklí. Slibovali jsme, že takovýhlech meta bude něco, takže do toho se vrhneme. A moje myšlenka k tomu meta, jestli dovolíš, je... Jak víš, nám teď vyšel startováč a já jsem začal psát dobrodružství a rád bych se podělil s tebou a ty se mnou o nějaký moudra při tvorbě dobrodružství, konkrétně třeba dungeonu, ale všichni víme, že celý dobrodružství může být dungeon, to si párkrát řekl. Takže bych se rád pobavil přímo klidně o té struktuře Five Room Dungeon, potenciálně o tom, jak jako vypadají ty psané dobrodružství a co je na nich dobře, co je na nich špatně. Jestli se tam dostaneme, tak uvidíme. Šlo by? Jasně, určitě. Jo, jo, tak jako vlastně ono cokoliv, co jeden z nás potřebuje, tak vždycky hodí od toho druhého. A je vlastně úplně jedno, co to je, že jo, protože přesně některým, znám, jako jsem já, některým z nás, jako jsem já, často stačí jenom pinkat ten nápad, že jo? Ale zároveň jako, to řešíme pravidelně. Já to úplně nejsem, ale... To není pravda. Kolikrát, jako, a je pravda, že přesně na hodně věcí jsme přišli. Ano, ano. Je pro mě úplně úžasná. A to, neznám, to ani, a to si ještě neřek ani ten skvělý názor, který máš taky. Jo? Jako, že už občas ta otázka stačí k tomu, aby to jako pomohlo. Že jo? Určitě, ano. No. Já na tohleto... Já jsem prošel, já to budu mít složitější s tím tématem, jo. Za prvý k tomu nutně nemám ten research, že jo, protože Sundering, ale zároveň v mojí hlavě už se to tak nějak jako amalgovalo všechno. Jo, jakože jsou věci, které vím, že dělám systematicky a vím, jak je stavím, že jo, tady nezapomenu na tohleto a tady přidat tohleto a tady dělat tohleto, ale samotná struktura příběhu, už jsem jako nasál podle mě, co jsem tak nějak mohl a pořád vnímám dobrý nápady, ale už jako spíš spadnou do toho kotlíku. A když se teď podívám do toho kotlíku, do té amalgace toho, jasně, že vím, jak se to dělá, do toho skillu, tak se těžko dodebírají jednotlivý kusy. Už nevím, co tam v něm plave. Takže v té diskuzi to rozhodně vyplyne, jo? Ale samotný Five Room Dungeon je něco, co jsem já pár let zpátky ještě bral celkem jako poctivě. A dneska už vlastně ani nevím pořádně, co to je. Jo, jakože znám ten základ, nepamatuju si tu poučku, snažil jsem se jít jako najít, jak jsi to zmínil, minutu předtím a nenašel jsem ji. Vím, že existuje prostě slovo, který má 5 písmen a každý to písmeno znamená jednu tu věc, ale nenašel tak, jsem tak, to. Tak, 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 tak. Takže ani už tu si nepamatuju, jo, ale jako chápu tu základní premisu, no. Já bych klidně začal tím, co tadyhle se píše, protože já jsem našel, že jo, Ultimate Guide, když to zadáš do Google, tak to je jeden z prvních, co ti vyleze. Stáhnul jsem si i tu knížku a trošku je jsem se jí počet. Jsou to Role-playing tips, okay, se to jmenuje. Okay. Já myslím, že původně jsou ze Sly Flourish. Jo, ne? A potom si to našel od Lazy DM, mám něco podobného? No, Lazy DM používá ty tři přístupy, to je takový to jeho, a podle mě se to nějak meržuje dohromady. Ale jak říkám, kočička a pejsek vařili polívku, tak... No jasně, ale ono to totiž souvisí, on to tadyhle taky popisuje, tenhle ten člověk, že ono to vychází z Josepha Campbella a z jeho Hero's Journey, což je věc, kterou já jsem třeba učil na semiotice a jestli se dobře pamatuju, tak Joseph Campbell měl 17 těch bodů, dneska už se používá 12, ale mají tu strukturu stále podobnou, jo. Možná bude zajímavý, co k tomu potom budeš chtít říct ty, protože to bude ta struktura těch věcí i v tom dobrodružství, i v tom dungeonu. To je možná ten důvod, proč říkáš, že všechno je dungeon. Protože se tam bude možná vnořovat tahle ta skrytá struktura, podle který tvoříme ty příběhy a jsou díky ní příběhy dobrý. Jo? Když se podíváme na Harryho Pottera, že je tam prostě nějaká nesnáze a tak dál. Souhlasím. Jo, takže možná tohle to tam bude. A když si projdeme ty body, tak to tam možná najdeme. Takže já je prvé teď uvedu a potom si, když tak řekneme, jako všem to nezná vůbec. Jo. Místnost 1, vstup do dungeonu, je fakt jako vstup a strážce. Jo, takže tady jsou typy myšlenek, kdy ten vstup je nějakým způsobem spastí, kdy tam je nějaký ochránce, kdy je to člověk, se kterým se musíš potkat a on tě někam musí odvést. Je to ten mentor právě v tom Campbellovském rozlišení. Místnost 2 je puzzle nebo roleplayingová challenge. Magický puzzle jsou nejjednodušší roleplaying samozřejmě s kýmkoliv, kdo ti má říct ten další směr a kdo má být jako tím jedovatým hadem, potenciálně tady taky píšou, který ti pomůže se na začátku vyhnout třeba ohni a potom tím v dalších místnostech bodne dozad. Čechovova zbraň v této fázi pravděpodobně. Mm-hmm. OK. Místnost 3 je nějaký trik nebo setback. Je to teda místnost, která je přesně tím zvratem, tou cestou do toho chaosu, kdy najednou ty se musíš prát s tou nesnází. I když třeba si malinko uspěl,
a zachráníš, tady píšou třeba hostage nebo nějaký vězně, ale ukáže se, že jeden z nich má na sobě bombu, nebo jo, tím způsobem. Místnost 4 je ten velký konflikt, velká bitva, velký climax, a místnost 5 je odměna, plot twist, revelation, nějaký ten plot hook. Co si o tom myslíš, když jsem to přednes takhle a zkouším to vytáhnout z tvojí amalgace? Jasně. Rozhodně užitečný, jako takhle v tuhle chvilku se to dá vzít a rozhodně s tím stavět dungeon, a to, co říkám já pravidelně, celý příběh je dungeon, všechno je dungeon, všechno je všechno. Čistě k tomu, co ty si řekl, vyjádříme, mluvíme o tomhletom a pak si popovídáme o tom, co to znamená v tom velkém scaleu. Čistě v tom, co ty si řekl, já s tím souhlasím. S tím, že ta entrance v mojí hlavě vůbec není fyzická. Může být a bude. Jo? To není jako vchod, jako vchodový dveře. Může být, ale je to spíš jako obrazně. Mm-hmm. Za mě ta metodika těch 5 věcí, které tam jsou, tak je nějaký drive, který se tam vždycky stane. Za mě ty 3 místnosti ve prostřed, v tom 5 místním dungeonu, na nich nezáleží, nebo na jejich pořadí nezáleží. Okay. Za mě je to jako vtažení, jo, nebo ty dveře jsou dobrý, jo, jako někdo píše incitement, něco takového. Prostě jdeš lesem, šlápneš, spadne strom a ukáže dveře dungeonu. Okay. To je jedno. Rozkopnou se, moje oblíbený, zaklepe divný klepání na dveře, otevřeš a tam je ovce a má v puse potion mluvení se zvířatama. A kouká na tebe jako... To je Valčí Chase, to je dobrý. Jo? To je prostě incitement, to je ono. Let's go, to je ta první scéna, rozumíš mi? Já miluji tu ovci, promiň. Já když vidím toho našeho Doryho, jak po něm po celém kontinentu jde ta ovce, která je jeho nejhlavnější nepřítel. Šnek, když se tě dostane, tak umřeš. No, to je přesně ono, co se mu děje, tak tohle to do toho sedí. Jo, jo. Takže to je ten incitement, jo? To je ten start, pojďme prostě. A je jedno úplně, co to je prostě. Je to prostě následuj bílýho králíka Neo. Je to Frodo, tohle je prsten ve skutečnosti. Je to je fuk. Já se teď už tady v tom bodě tě přeruším a navážu na to, jak jsou ty dobrodružství psaný, ať jsou třeba vydávaný od D&Dčka nebo od Wizardu, nebo když to vedeme my. V tom, co jsem si teď hodně dočet v druhé edici a v Zakaře a tadyhle v těch věcech, které jsem dělal, že jo, průzkum před naší kampaní, tak tam spousty těch kampaní se hodně zaměřuje na tenhle ten první bod. Je to prostě ten náhodný černý kůň nebo bílej kůň někde v poušti, víš, jakože aby to bylo takhle mystický a aby to sedělo do toho settingu, protože prostě ten první bod může nastavit celý to téma a celou tu myšlenku toho dalšího zbytku. Hodně souhlasím, hodně souhlasím. Chce to prostě, ano, chce to, aby to bylo to vtažení, chce to, aby to bylo ten drive, aby to bylo to, za čím půjdeš. Co jsi myslí o tom Guardianovi ještě tady v té myšlence? Určitě, proč ne, klidně. Ten je podle mě součástí ještě této scény. Je to já jsem začal kašlat rovnou, to je hezký. Je to rovnou ta překážka, která říká, tohle je cesta, na jím konci něco může být, ale nebude jednoduchá. Ok. Teď si píšu o nějakém golemovi a elektrickém plotě a... Ale určitě, jo, jakože jestli jdeš a opravdu spadnou strom a ukázal ty dveře, tak vidíš, že tam leží všude mrtvoly kolem nich. Něco takového, to je jedno, kde to, co to je, jo, jakože Star Wars mě ještě napadá, jo, jako ty droidi jsou ten entrance, ale to, že tě hledají ty imperiálové okamžitě, znamená, že se něco děje. Jo, chápu. Ještě možná jedna věc, promiň. Když je to třeba ten dungeon, zase jsme se přesunuli na ten největší detail, tak to může být i věc, která není jakoby dungeonovitýho charakteru, jo? Že to může být někdo, kdo stojí před tím dungeonem a říká ti tam nechoďte, nebo že to nemusí být původní do toho. Já k tomu mám jednu velkou myšlenku, ale tu ti pak řeknu uceleně, abych jsme ji nerozdělali mezi ty místnosti. K tomu Five Room Dungeonu jenom moje idea toho je, že tohle je určitě to, co potřebuju. To, co tě nažhaví prostě tady, když si dávno pohřbili Thordhilda Flametonga a ty víš, když si hodíš ten historiček, že ten byl pohřbený se svým Orc Splitterem. Jasně. A úplně, ty bláho. Protože všichni hledali tuhle tu hrobku, to je Forgotten Realms-ský lore, jo, a je to jako někde one shot z Frinců. Všichni to hledali a ty prostě najednou narazíš na hrobku, která sebe má symboliku ty bláho, to může být ona. Co když, jo, jakože teďkon, kdyby si někde šel, propadlo by se něco, kde to je, v Albánii, a byl by na tom templářský symbol. Chápu. Let's go, tam je ten grál prostě, jo, hledá se poslední, jo, mám teďko nastudovaný templáře, tak to vím. To nevadí, jo? Takže to je ten hook a jdeme na to. A pak máš 3 věci, které
by si měl teoreticky použít jednou, nebo ne? Ale ano, tady budeš mít kombat, mm-hmm. tady budeš mít roleplay, okay. v jakýkoliv formě, a tady budeš mít puzzle nebo skill challenge. Okay. Za mě jsou tam ty pasti, už jsme u těch mých kalíšků, pamatuješ si tu diskuzi? Mm-hmm. Ten roleplay versus blablabla. Jo, ano. To je stejná diskuze skoro, ale v tom dungeonu a je to ve tvý... A tam to bude ještě s tím tématem, že jo, že vlastně může být kombat, který je exploration. No jasně. A to jsou kalíšky, to jsou, je to malinko něco jiného, ale tu chvilku hraješ tohleto. Hmm. Už mám tě za háku, jdeme, jak se staví struktura příběhu, co dělám, z čeho přecházím, jo, jako kombat, tu roleplay, to, co jsme řešili, běžte si pustit tam to video případně. Ale jsou tam tyhle ty tři věci, případně tři místnosti. Okay. V jedný z nich bude Sfinga prastará, nebo v jedný z nich bude kamenej trpaslík, je tam Azer, nebo co já vím, který to vypráví z té dané doby a ano, Thorhill Flame Tank mě jsem postavil na stráž, jo, a tak dál. A možná to bude on rovnou, kdo s tebou bojuje, jo. Možná je tam ta past, možná je tady zavalený tunel, že jo, jo, který se rozpad a musíme to vymyslet. Možná jsou tady pasti Thorhill, to starý trpasličí něco. Já bych tam měl ještě worldbuilding rozhodně, protože jsem Dungeon Master, který má rád svůj svět, že jo, takže já bych tam měl prostě mapy starého Tyarbesilu za doby, ještě kdy ještě byl to nadzemní trpasličí království a tyhle ty věci, že jo. Ale ano, finálně je tam prostě buď ten puzzle nebo roleplay, něco, co mluví, ale je tam ten kombat. No, je tam prostě ta drsná věc. Okay. A tyhle ty tři věci jsou za mě dost jedno, jak, v jakém pořadí tam budou. Naopak, dělej to svěží, nechoď nutně podle... Nezáleží podle mě na tom, jak jsou. Ale mezi ně je rozprostřený něco, co ti řeknu za chvilku, a pak je rozhodně to finále. Jasně. Jo, kde je to znova fight? V 99%. Může to být big puzzle, může to být ten poslední kus kostka, ta poslední kostka na čultu je u toho největšího záporáka. Nebo... A ten reward nějakej. A zatím je ten. To už já beru dohromady. Jo, jakože... Docela dobře si přecházel z dungeonu do toho, že to je i celý dobrodružství, ale asi bych to potřeboval stejně trošičku víc, jako, jestli máš příklad pro tohleto, jo? Kdy jsi to... Ale řeknu ti nejdřív ještě to, co jsem chtěl říct tomu. Nejdůležitější věc za mě na všech těchto věcech, které v mojí hlavě jsou reálně Five Room dungeonovitý, je to s tím, že to je rovnou dobrodružství, rovnou příběh, rovnou session. Za mě projdeme v tímhle sessioně dva dungeony, co já vím, hledáme, budeme se držet tý sekery toho Orc Splitteru, jo? To znamená, jsou tady dva dungeony, pojďme říct, že oba dva budou Five Room dungeonovitý, dáme je takhle za sebe, to je úplně v pořádku, v jedné sessioně projdu dva u mě, ale celá ta sessiona bude stejná. Což znamená, že na začátku je entrance, ty blaho, tady jsou dvě hrobky, které by to mohly být, to je to vzrušení, pak tato je ohnivá, nový vzrušení a jdeme do ní, uděláme ten malej, ale to je zároveň ta první místnost tohohle toho, kdy to je třeba ten puzzle, který z těch vstupů to je, přemýšlím nad Durielem z Diabla z nějakého důvodu, jo? A na konci je ten hlavní boss fight, který to spojuje, který je možná v té poslední hrobce, ta pátá místnost, té páté místnosti, je ve skutečnosti pátá místnost celý sešny, co já vím. Chápu. To nejdůležitější na tomhle celém, protože tohle se dá aplikovat i na záporáka u mě. Záporák je úplně stejný. Přijde, je mysteriózní, má havrany na rameneu a místo očí má kosy, já nevím. To je fuk prostě, jo? Jako, že to minimálně jsi zvědavý. A postupně s ním budeš mít kombat, roleplay, hádanku, budeš muset někde přechytračit, utíct mu, co já vím, než s ním budeš na tom konci bojovat a dostaneš z něj nějakou odměnu. Každý dungeon, každá kampaň, každý město a hlavně každý záporák musí mít v sobě pro mě nějakou záhadu, nějaký feel mysteriózna. Okay. Teď jsem zjistil, kolik lidí zná Fandelver. A jako ztracený doly Fandalínu, tomu říkají všichni. Ten dungeon je obrovský a nesmyslný klasický 5Ečkový dungeon, že jo, plný monster, protože tě musí někam vylevlit a takovýhle věci, o tom se asi taky budeš chtít bavit, ale má v sobě záhadu. Mm-hmm. Tam vlezeš a Echo Wave Caves celou dobu mají ten divný zvuk, který se tam děje. A ty v té poslední místnosti zjistíš, že je to napojený na to podzemní jezero, který se rozléhá a ta ozvěna té vlny se ozývá. Jo? Chápu. A v tu chvíli ten dungeon ztratí to mystično, který ty ale celou dobu držíš. A ono se to zdá jako blbá rada skoro nebo něco, nebo se ti to nemusí líbit. Ale pro mě je to nejdůležitější. Objevil se nekromancer, který vyvolává kytky, co já vím, nemrtvý kytky. A tady zjistíme, že to je temná verze Pompa z Arabely. Jo? Co já vím. Chápu, se tenhle. Ale v tu chvilku, kdy to ty víš... Tak to přestává být zajímavý. Tak házíme iniciativu a můžeš si být jistý, že ten týpek umře v příštích 5 minutách. Protože už tam není co z něj vydolovat a už to začne být, jo, to je tenhle. A za mě tohle platí hrozně moc, to je moje nejdůležitější mechanika. Jakmile to víš, jakmile to odhalíš, jakmile to obsáhneš tu věc, tak už bych tě z ní jenom obtěžoval zbytečně a už ji nepotřebuješ. To znamená, že ta malá místnost má nějaký vlastní flavor. Tohle je hrobka někoho. Je to hrobka toho Hrda Flametanga. A když tady zjistíš, že není,
tak to nedojdeš. Jo, jo. Ale když to zjistíš tady na konci, že konečně porazíš, otevřeš tu finální hrobku a tam leží elf, okay, co to je, ta elfská hrobka, co jsme se spletli, tak dobrý. Jo, rozumíš mi? A to je stejný s kampaní. Je ten záporák až takhle, je celý ten příběh tohohle, co tenhle ten svět, na kterém světě jsme, máme smazanou paměť, to já úplně to jedno. Jo, jakože... No, já ti rozumím asi, no. A to já dělám víckrát. Já si představuju, že tohle je skrz celou kampaň a v tu chvilku, kdy tu kampaň vyřešíš, tak skončí. Tohle je v té dané sešně a v tu chvilku, tak ta session skončí whatever, ale jako snažíš se o to, proto děláme, že vlastně jako uklidníme všechny, povedořilo se vám to, máte hotovo v téhle sešně, oni jsou nadšený a pak jim dáš ten cliffhanger na příští. Což děláš i tady. Proto je tady na tady je v té páté místnosti napsaný ten cliffhanger. Ve stylu, jo, hotovo, a co je tam dál? Zrada. Yes, but. Whatever. Odměna s prokletým předmětem. Jedeme dál prostě. Ale zase, jo, jakože hledáme ten předmět, jo. Stálo nás to tohle, s někým jsme mluvili, něco jsme vyřešili, našli jsme předmět, ale něco a jdem dál. Takže i v tom, i v té samotné jedné sešně, kterých je spousta v tom dungeonu, které je tohle, tak, tak já dělám tohle to stejný. Hustý. OK. A to, to mysteriózno je u tebe jako podle mě to a ta největší pointa toho, jo, jestli to dobře chápu. Vlastně, že máš to tajemství, který jakmile když rozlouskneš, tak buď tak se ukončuje ta, ten dungeon a začíná novej. To je jako ten přechodový bod. Dá se říct, dá se říct. Ale no, to nemusí být mysteriózno. Teď s tím mysterióznem se nelíp pracuje. Může to být i výhruška, může to být třeba to nebezpečí. O, to je nebezpečný něco, jo, nebezpečí zmizelo. Může to být láska, může to být... Já si to teď představuji třeba i u roleplaye, jo? Jakože vem si, že vlezeš do toho dungeonu a v té druhé místnosti máš ten roleplay a já řeknu, že tam z ničeho nic vleze kamenná socha a kouká na tebe. Okay. A ty na ní čumíš a ty, co to je za něco? A on řekne... A on řekne to prostě jako intruders. To je tvůj nový incitement. Jenom našeho pětiminutového roleplaye s ním a ty jako, co si zač, co se děje, že jo? A on... Neměli jste se mít, že jo? Tak to je asi hrozba, ale my jsme tady, my jsme nikomu nepřišli ublížit. Skill challenge. Jo. Jsem pouhým strážcem a nepouštím drauvy. Aha, od toho to tady je to, co je záhada vyřešená, hotovo, můžeme jít dál. Rozumíš mi? Chápu, no. Všechno je, co je to tím způsobem. A zase, Zdenda, mluvíš o věcech, dokud nemluvíš o hodně věcech. Takže já to vnímám hodně takhle. Ale chápu. Nechci ti to tím hijacknout. Ne, vůbec naopak, jakože ono to dává jiný rozměr tomu, co já jsem říkal. Protože věc, která je odlišná v tom, co říkáš ty, a v tom, co mně se tady třeba strašně líbilo, byla místnost 3, která je ten trik nebo setback, která je nějaký ten neúspěch nebo něco, co jako změní celý to nastavení. Jo, ona je tady až jakoby na třetí úrovni, takže ty máš ten vlez do toho dungeonu, tam se něco děje, jakoby získáš nějaký informace, nějak to procházíš nebo v tom dobrodružství a pak se stane nějaká takováhle událost, jakože jakým způsobem by to sedělo do toho tvého principu? Určitě, je tam jako, to je jenom downfall, to není nic jiného než od toho Campbella ten low point, ano, ten tam prostě potřebuješ, ten... jo? Ano. A to je prostě to, že se něco nezdaří, že něco není tak, jak chtěli, že? To je to místo, kde já v případě té záhady, protože já tím přemýšlím, jakože tě tahám tě za nějakou ideu, tak ti zaseknu tvoji ideu pravděpodobně. OK. Jakože mám nějakou myšlenku, jak se to má, jak se to dá vyřešit? A nebo i co to je? Jasně. A já ti dám důkaz toho, že to tak není. V případě dungeonu, jakože co to je za dungeon třeba? V případě dobrodružství je jako, co ten záporák tohle je by mohlo být řešení. Tohle by mohlo být řešení. To následuje pohár, který zabije toho hlavního záporáka. Doběhneme tam, tam stojí on, takhle ho rozmačká, mrsne s ním vozem a till next time a zmizí prostě. Jo. To je podle mě, teď mě napadlo, jo. Ale nějaký takovejhle. Okay. Nezapomeň, Lukas neumí dělat příběhy, ale jsou lidi, kteří se strašně snaží přesvědčit svět, že jo. Okay. A povedlo se jim vzít právě tuhle hero journey, že je v každém filmu. Ale zároveň je v celých těch 6 filmech dokola. Jo. Ve stylu, že ten low point celý ságy, tak prostě nepočítám nový, omlouvám se, tak je vlastně jako na konci 3. epizody, která by v tom té trilogii by to mělo být ten to finále, ale tam je to ale není. Ale ve skutečnosti jakoby epizoda 3 pro všech 6 dílů funguje jako druhý díl, protože v epizodě 5 taky končí, Luke nemá ruku a je v nemocnici a toho unesli Hana Sola a jsme v tom low pointu a musíme to znovu vyhrabat. Lukas to sleduje tuhle tu cestu, ale rozhodně není tak chytrý, že by věděl, že to dělá dokola na celou tu ságu. No, jasně. Je to přesně ta idea, kterou my si přejem. Přesně, to, co já v tom vidím. Dokázal by si říct ještě jako další příklady tady těch jako low pointů, protože je to zajímavý bod za mě. Když jsem to čet, tak jsem si říkal, a ty hráče musí být strašně naštvaný. Jasně. No, protože
buď děláš ale, anebo ten setback není úplnej. Já vždycky buduju, hele, za mě je to nabudování nenávisti toho daného týpka. A není to jako, že toho záporáka. Jo. Pokud tam ten záporák celou dobu nebyl, tak se k němu dostanou, pak ho zabijou. Ale pokud tam někde klepne nějaký PCčko, s tím, že ty ho musíš riskovat jako dobrý Dungeon Master, jako dobrý Dungeon Master ho musíš riskovat, ale tak ho uděláš tak silnýho, že ho nedají, co já vím, jo? Ale zase se musíš bát TPKčka, musí se to umět, jo? A nebo to prostě nerailroadu je důležitý v tenhle moment, protože ten, ta hořkost pochází jenom z railroadu. Jo, jo, jo. Z že to nešlo vyřešit, že ten setback byl... Že to bylo nastavené tak, aby jsme vždycky neuspěli a on nás tady jenom přišel. Jo, jo, jo. To nesmíš udělat. Takže pokud seš fair a uděláš to dobře, tak to funguje. A oni jenom je to jako naštve. A občas ty hráči s tím souhlasí. Moje parta teďko moc dobře věděla, že ten týpek, co si sebou berou, je špech. Ale tak jako mu tak on to povede. No, no jasně, ano, ano, ano. A to je moc hezký přístup. Ten se mně třeba strašně líbí. Taky, ano, ano. Já taky. My jsme jako už kolikrát, zvlášť v pražské skupině, se dostali do tady těch scén, jako ježiš, to bude blbost, to prostě nemůže skončit dobře, pojďme do toho. Já, jakože, když máš ten lehký masochismus oproti té postavě a když ten maxer, tak je to zabavný, že jo? Jakože to je takovej chudák, no to ví, že tam půjde. Jo. Takže tímhle tím stylem to jde taky a pak to není tak hrozný. Hezký mindset náhodou. Jo, pro hráče skvěle. No. Ale my tak teďko hrajeme kampaň reálně o tom, že si lámeme, jakože máme zlomený čtyři nohy v obě ruce a plazíme se za tím posledním drakem, za tím, co krvácíme, že? Takže u nás je to nutný, protože nějak by to bylo nehratelné. Ale pro ten samotnou cestu je to prostě potřeba, i kdyby to mělo být, že se někam dostaneš a tam tě něco zastaví, že od něčeho utečeš. To, že umře to PCčko, v tom scaleu té kampaně je tenhle ten moment, kdy musí hledat toho novýho, jo? Jakože vlastně spadnou dolů a jsou poražený a musí se znova vyhrabat. Ale na té sešně, ono se ti to chápu, bude dít v podstatě přirozeně. Chápu, chápu. Mně se, a dostáváme se tady jako k nějakým 20 minutám, kdy uděláme pauzičku, jo? Ale mně se zdá, že jsme to skoro klidně dali jako rozdělit na jenom ty tři body téměř, kdy ten začátek je nějaký jako teda ten vlez do toho, pak jsou tyhle ty věci, které jsou jako problémy, které jsou klacky pod nohy a dělají ten setback potenciálně a potom je ten climax, ten jako to vyvrcholení a tyhle ty věci. Dalo by se to skoro tak říct? Dalo, rozhodně. Já to beru jako revelation a v tu chvilku teď koukám do té své polívky a toho svého skillsetu a snažím se z něj vytáhnout co nejvíc. A věc, která mi tam svítí, ale neumím jí dát úplně doslov, je to, že já tenhle ten postup sleduju v multiple věcech, nejenom, že ho mám jako teďkon to NPCčko na začátku bude divný, pak jim pohrozí, pak uvidíme, jak dopadne ten check, jestli z toho bude tohle nebo tohle, ale pak už vlastně na něm nebude záležet a měli by se s ním uklidnit. Yeah. To je jako moje představa NPCčka v dungeonu, jo, okay, nenutně nějakého kompaniona nebo někoho, ten z tím opravuje boty, ale klidně taky. Ale bude to roztažený přes 60 sešnů, whatever, nechci s ním zdržovat. Ale v mojí hlavě dělám to samý pro ten flavor toho dungeonu, pro tu danou místnost, taky v ní, to jsem už všechno vysvětlil. Teď chci říct to, že Revelation toho, že ten dungeon dřív býval hrobkou Thorhilda Flametanga, to, že, to je blbej příklad zrovna, ale cokoliv, co v tom dungeonu děláme, a cokoliv, co je ten denní příběh, je vždycky podle mě takhle malinko shift. Jo, chápu. Já tě asi rozumím. Že na sebe neseděj. Jo, jakože tady už jsme porazili toho hlavního bose, ale pořád nevíme, co to je, a to je místnost vedle třeba. Jo, to zjistíme až tady. A tady mezi tím jsme udělali tohle. Možná už jsme vyřešili jako no, tvůj příběh. Chápu. Tvůj příběh může, to, co jsi chtěl ty ve svém příběhu mít, tak je ve třetí místnosti, protože je to pětka pro tebe, ano. Ale pro ten dungeon je to trojka. Přesně tak, přesně tak. To je to, že vlastně, když přemýšlíš nad tou dlouhodobější kampaní, a já vím, proč takhle přemýšlíš, protože ty přemýšlíš nad těma dlouhýma kampaněma vždycky, jo, tady z toho úhlu pohledu. Ale některý lidi můžou taky přemýšlet, že jo, prostě, že hrajeme to fakt na 5 session, nebo hrajeme to na 15 session, jo, hrajeme jako mini kampaň vesměs. A ty to tam máš takhle posunutý, ale v té mini kampani je to třeba jenom těch jedněch 5. A já bych stejně bojoval za to, že jich je tam x přes sebe překrývající. Jo, jakože já jsem třeba v míru s tím, že tvůj příběh máš nějakého velkého záporáka, napsal jsi z postavu tak, že ti někdo zabil tvoji sestru. A předpokládáš, že to bude ten poslední event, že bude součástí té finální party, ale mě se tam nehodíš, protože už si to napsal týpek vedle tebe, tak tě otočím. A dám tě, že ten první garden, že zaseme tu session tím, že ty zabíš tohohle toho bratra. Ježišmarja. Zabil, no, pardon. Ale že zabiješ tohohle toho týpka a ve skutečnosti zjistíš, že to nebylo tak úplně, že to byla ona a máš tady, co já vím, dědický dokument. A ten ve skutečnosti, ten příběh je v obráceně, ale následuje pořád ten stejný příběh. Jo, chápu. Jenom jsou ty beaty opačně pro tebe.
A pak to tak vlastně může být, jo. Jakože z přátel se stali nepřátelé a některý lidi, kteří jsme mysleli, že máme zabít, okay, tak nám ve skutečnosti pomohli, a někteří, co jsme mysleli, že nám pomůžou, tak jsme je zabili. Některé hádanky se staly nástrojem. Ty bys začal, ty bys v tomto případě začal tím, že jako zabíjíš toho vraha svůj. Já to dělám rád, jo? Ano. Ale měl bych vymyšlený, kde je ten twist, kde je ten problém. Není to pro tebe, a tady jsem se tě zbavil, ať do háje, no, ale jasně, ve skutečnosti jasně, je to chápu, postavený na hlavu. Ty bláho, kolik tý práce jako tadyhle tomu dáš následně? Jako, no, jak moc si to dopromyslíš, ty detaily toho twistu a tak dál? No, toho twistu nejvíc. Jo, protože jestli ty jsi napsal backstorku, ve který evidentně čekáš, že jako final boss bude tenhle týpek. A já to zabiješ na první sešně. A já ti to chci úplně postavit na hlavu, tak to musí být geniální a musím na to být strašně hrdý. Ve stylu, co jsem dělal, tak kluci měli u mě hrát něco a měli do dungeonu, nějaký nováčci. A říkali, jo, dungeon, tak to funguje takhle, takhle a takhle. A já říkám, tak pojď, ty hajzle. A začali jsme tím, že... Protože hráči počítačových her, že jo, přesně s bossama. No, no, no. A říkám, tak jo. Dorazili jste na tohleto místo, kde se chlastá velká odměna, a začal jsem reálně rewardem. A oni jako nechápou, co se děje, protože to není ta struktura toho dobrodružství. A měli do nějakého dungeonu pořád, ale strávili hrozně moc času v té hospodě, kde jako pili a měli a gamble a jako, co se vlastně děje. A já říkám, dobrý, a ožrali jste se, hoďte se mi constitution, ty to nehodili, ty constitution checky, že jo, něco, tento jeden hodil, tak jsme hráli ještě chvilku, pak to nehodil. A pak jsem je zbudil po 20 minutách toho intra s tím magickým předmětem na dně toho dungeonu, na konci toho celého, že se v noci ožrali a šli pro něj a prošli tím celým, nepamatujou si to, ale teď jsou na dně toho dungeonu už s tou odměnou, musíš ji dostat ven a jdeme obráceně prostě. Plus u toho hraješ takový to, tady někdo, já nemám boty, že jo, a pak o tři místnosti vedle jsou narvaný v nějaký trubce, tady mám boty, vyndáš, že tam je plamenomet, že jo. Ale zase, prostě to otočíš celý a ty můžeš z čehokoliv dělat cokoliv. Protože najednou, já jsem, všimni si, že jsem vzal reward, který ty máš 500, a já jsem z něj udělal ten enticement. Co to je za předmět? Nice, no, chápu, no. My jsme ho měli podobný dungeon na streamu, ten časovej, časovej, jakože dojedeš na konec a v tu chvilku se zapnou všechny ty pasti, jakože ho někdo prošel před tebou, to je vlastně prakticky stejný. To se dělá, no, to se dělá. Jo, že vlastně ty to vezmeš a najednou se všechny ty pasti, a ty víš, čím si prošel. Mohl si psát celou cestu, z něčeho je slomý, moc se mi to líbí, ale to už je trošku vyšší dívčí, jo. To jsme tady vytečně udělali zmatek. Za mě je důležitý sledovat tu strukturu s tou překážkou a s něčím. Podle mě, pokud se budeš držet toho, že mám vymyšlenýho něco zajímavého a to jim budu drobit. Jo. To je základ celý mý kampaně a možná se to někomu nelíbí, ale teď i ty, co mohli doposlouchat u nás na Hero Hero, že jo, jako multiverságu, těch 32 hodin toho posledního roku vyprávění, tak reálně kluci, tady jsem se jich na něco zeptal, tady jsem jim položil otázku, vítejte na Citadele, co to je Citadela, a o 88 session pozdějc jsem jim to zjistili na konci a pak ta kampaň skončila. Jo, a mezi tím je rok čistě našich životů a tisíce hodin hraní. Ale celou dobu oni něco sbírají, celou dobu já jim sypu to drbení, zatímco je protahuju skrz všechno. Co je Citadela vlastně. Jo, jo. A zároveň u toho oni úplně stejně levelají, dělají tohleto všechno. Takže pokud máš ten mindset toho, že bude příběh, do toho příběhu je, dám si záležet, abych je vtáhnul do toho příběhu něčím zajímavým, ale nesmím tam dát všechno z toho všeho, co jim chci říct, bude velký reveal, někde v půlce, možná na konci, jestli to chci kratší, ale spíš v půlce, jo, takže ve skutečnosti to bylo takhle, jo, jakože je to, co já vím, že jo, a na konci je tenhle ten velký reward a ještě velká odměna a tohle to, co se děje, a v tu chvíli, kdy už se to pochopí, tak je to hotový. Tohle se držíš a vlastně ten zbytek jsou překážky, které přirozeně tomu dávají smysl. Nebudeme lhát, poslední věc řeknu. Nebudeme lhát v tom, a zní to cheesy, ale nebudeme lhát v tom, že všichni víme, že ten hráč by chtěl se pro něco natchnout a mít to. To nechce, protože kdyby, tak by to neměl zasloužený, a ten důležitý je to si to zasloužit. Opravdu, nezapomeň, že když mu to dáš rovnou, tak on to pokazí, lidi nevědí, co chtějí a tak dále. Ty jako Dungeon Master bys to měl vědět nejvíc. To je ta okecávací část, ta skutečná část je, dobře, vy něco chcete, dovol mi ti tam dát 6-7 klacků pod nohy, tvoje úkol je, abys to neudělal moc. Abys ho neotravoval, tak moc jsem to nechtěl, tak na to kašlu a pak máte problém. Jo? Takže já tě jako nalákám. A pak jako, hele, tady je tahle překážka. Jo, já si to moc přeju, já přes ní přejdu. Tady je ještě jedna překážka. No, to už je trošku otravný, ale porazí mi, protože už mám investovaný čas v tom. A v tu chvilku už se tím říkám, dobře, a tady už je ta věc byla prokletá. A jdeme dál, jo, jakože jo, chápu. Něco.
Interesting, interesting. Ono tohleto totiž by mohlo směřovat, a možná to bude směřovat v té druhé půlce, zpátky k debatě o Railroadu a Sandboxu. Protože vlastně jakým způsobem tohleto zaděláš do napsaného dobrodružství, nebo jakým způsobem vlastně, ano, my jsme mluvili, že tam se zaměřovali na ten začátek, ale ty další místnosti asi můžu popsat taky. Ten setback, tohleto jako nastavení těch víc dobrodružství? Zajímavé. Ty jsi zmínil Harry Pottera a celý jeden ten díl je o tom, že řeší ten pitomej loket. Jak tam kvůli tomu brbal pije tu věc a něco. A ten díl celý končí tím, že to ani není on, že je falešnej ten loket, že jo? A RAB něco. Prostě ani nepamatuju, kdo to je, jo? Ale pamatuješ si tu zradu a to vlastně on umřel kvůli ničemu a tohle to celý. Jo? To je krásná část toho setbacku a zase v tom overarching story celý ten díl je vlastně to, že se prohrabává níž a níž ten dotyčnej, že jo? Pápu, no. Jo, dobrý, pojďme do druhé půlky. Já jsem rád, že jsme si tadyhle popovídali minimálně o tom, jakým způsobem tvořit dungeon nebo tvořit příběh, takže tak bych to možná nazval, i když to možná nazveme Five Room Dungeon, protože jsme jako všech pět zmínili, ale odsunuli jsme si je k našim myšlenkám. A v druhé půlce se teda zkusíme ještě přesunout, za mě bych chtěl do těch fakt napsaných dobrodružství od Wizardů, pobavit se o tom a o víc věcech, které jsou jako víc do toho, když člověk píše dobrodružství, jo? Jako když ho dává na papír. Určitě. A uvidíme, kam nás to dovede zase. Rozhodně. Dál. Já doufám, že tohle je užitečný. Jestli ne, tak se nás na něco zeptejte, já mám rozhodně odpovědi. Teď je to takový jako v kuse, kdy, jo, jakože je složitý z té polívky něco vyndat. Mám dojem, že se tam toho dalo ze mě vymíchat víc, ale rozhodně jako samotný problém solving mám. Takže kdybyste měli nějakou chybu v něčem nebo nějaký něco, co byste potřebovali poradit, tak to umím. Jinak těch nápadů je spousty, až budeme dělat video o nápadech, tak budeme mít nápady, jo, jako ten samotný chunk toho poradit, co tam má být na těch dveřích. No, ale jasně, tohle jasně. Je dobrá struktura toho, jak bude něčím přemýšlet. Rozhodně, rozhodně. Super, díky vám mockrát. Vidíme se zase za 2 týdny velice pravděpodobně. Do té doby se mějte a třeba na Hero Hero. Pa, pa, pa. Čau. Dokázali jsme tohle, odměna ale, to je úplně přesně Five Room Dungeon, že jo? Zastavili jsme Xandoroka, ale mezi tím nám vypálili 10 městí. Zachránili jsme 10 městí, ale mezi tím nám utek Xandorok. To je vlastně skvělý příklad pro tebe, jak by se to mělo napsat a dokonce to dává Player Agency. A jenom jako mě strašně zaujalo, jak je to jednoduchá až jako hloupá věc. Že to vlastně nikdy není jako tak, jak lidi chápou ten sandbox, ale vždycky ten DM to má prostě 100% v rukách. Tenhle člověk je na tom takhle, kde jsem v tomhle revealu, jak moc jsem toho řekl o světě. Já si představuju, že jsou to tisíce call, který jsou přes sebe. Máš pravdu, no. A tohle to, dá, to je větší smysl, ano. A v takovou chvíli je to prostě opravdu ta polívka ano. Toho všeho, co se děje. Tohle je hezký, no. Jo, to je ta amalgace už, no, jak jsi říkal. To je to, že vlastně jako naciťuješ ty, ale tohle to nenapíšeš, jo. Co napíšeš? Dvě zajímavé věci. Chci. A několikrát se s tebou ještě potká. A vždycky buď to jako, je i jako trošku svinský, že jo, prostě jde si za tím svým, tadyhle ti něco ukradne, tady ti něco pomůže. A to je přesně ono, jo. Za mě to byla ta rigidita, jo. Za mě to je prostě jako vytvořte ty scény a pojmenujte si je klidně těma Five Room věcma. Ale skládejte je, jo, prostě jako dejte si je. Ovládni Five Room Dungeon. Zvykni si na to, že děláš. Jo. Půl. Ano. Trojici překážek, na kterou si zvykneš. Tu chvilku, kdy hraješ, budeme hrát, já nevím co, hledáme hrku Thorhilda Flametonga a ty přijdeš, já mám druida, já říkám fajn, naberu zvířátka jsme to řešili, a takhle rozsypu skrz celý ten. Takže asi jsme to řešili. Tohle to je dobrý se naučit a hlavně... Mistička morálních dilemat. A po moři příčných souvislostí se rozeběhly vlnky paradoxu. Jo, ne. Je zajímavý. Ocení to ten DM? Myslím, až že... ve hře potom. Podle mě to ocení špatný DM, protože jeho hráč si říká, je, to je tady pro mě, a on, ne, já jsem to přečet. Ale nemusí to vědět. Takže si myslím, že to, jo, rozumíš mi. Chápu, no. Jo, určitě.